Ahoj, zdravím vás u dalšího týdne s knížkou. Tenhle týden s knížkou bude takový průměrný, protože tady mám za stranu rozečtených knížek, jednu knížku dočtenou a dvě nové. Takže jdeme na to, ať mě zbytečně nezdržujeme. Jako první tak vám ukážu dočtenou knížku, je to knížka od Heleny von Zweigberg. Je to vlastně o zpěvačce ze skupiny Roxette, Marie Fredriksen. Listen to my heart, moje láska k životu. Co se týká tahleté knížky, tak když společně s knížkou zalistujeme, tak vydala ji nakladatelství Omega. Samotná knížka má nějakých 205 stránek. Přičemž, co se týká vlastně Heleny von Zweigberg, tak ta se narodila v roce 59 a pracuje ve Švédsku jako novinářka, spisovatelka a rozhlasová moderátorka. Tady můžete vlastně vidět přímo i fotku, to je vždycky takhle doplněno fotku na vepředu i vzadu. A tady můžete zastrčené záložky. Přičemž tahle ta knížka vlastně vypráví o životě právě jakoby Marie Fredriksen, respektive Marie Fredriksen říká jenom to důležité ze svého života, žádné kudrlinky, prostě přímo tak, jak to bylo, protože v roce 2002, jestli si to pamatuju dobře, jo, v roce 2002 jí našli nádor na hlavě, a najednou jí vlastně začala životní boj o to, jak přežít, jak se s tím životem vyrovnat. Musela se vlastně určitě znovu chodit, znovu psát, číst, mluvit. Takže opravdu tady je popsán přímo život samotné zpěvačky. A musím říct, že když čtu autobiografie jako takové, tak si kolikrát uvědomím, že opravdu ten život, který mám, tak je kolikrát dost pohodlný oproti někomu jinému, co se může stát. Jinak, co se týká samotné knížky, tak hodnotím knížku velmi pozitivně. Je to opravdu hodně dobrá knížka, hodně k zamyšlení a hodnotím ji 5 hvězdičkami z 5. No a následně tady mám tunu rozečtených knížek. Jako první, tak mám tady knížku Do vody. Tu mám aktuálně rozečtenou, měla bych ji dočíst co nejdříve, abych ji mohla vrátit. Stále tady mám knížku od Deborah Crombie, Probuzená minulost, tu už vám tady ukazuju snad po několikáté, takže opět zase. Potom tady mám v rozečtených knížkách knížku od Petra Meje, Pekingský rozparovač. Dále knížku od Táně Vasilkové, Kalevové duhový most. Knížku od Roxane Veletos, Holčička, kterou tam nechali. No a poslední, kterou jsem začala číst teprve nedávno, kterou jsem si rozečetla, tak je knížka Karisha, Zkáza a naděje, třetí díl od Leigh Bardugo. Musím se přiznat, že jsem udělala tu blbost, že prvně jsem četla 6 ran a prohnila město a potom Grishu, což je opravdu největší pitomost, kterou můžete udělat, protože si uvědomujete, že Grisha je napsána před 6 ranama, protože 6 ran je rozhodně více propracovanějších než Grisha. Nicméně i přesto je to celkem dobré. No a potom, jakmile trošku zredukuju tyhle ty knížky, tak se chystám na další knížku od Tanky Kellové Vasilkové, a to konkrétně Sítě z pavučin. No a nedávno jsem dočetla první díl ze série Měsíčních kronik a mě to prostě nedalo a já jsem se musela pořídit domů. Mám zatím dvě, teda jako první, tak mám tady první díl a to je Xyndra od Marisse Meyer. A pořídila jsem si právě druhý díl a to konkrétně tedy Scarlet.
Na tohle se ohromně těším, jsem zvědavá, kdy se mi tady na to dostane, protože přiznám se knížek, co mám rozečtený a co si chci přečíst, je tuna, ale doufám, že se k téhle dostane co nejdříve, protože na tohle jsem ohromně, ohromně zvědavá, abych mohla pokračovat v čtení série měsíčních kronik. Tohle by tedy byl čtvrtý týden s knížkou nového roku. Tady můžete vidět shrnutí. Určitě mi dejte vědět, pokud jste některou z těchto knížek četli, případně co říkáte na měsíční kroniky, zase vám měsíční kroniky dostaly pod kůži. A taktéž by mě zajímalo, zda čtete autobiografie, co vy a autobiografie spisovatelů nebo herců, hereček, zpěváků, zpěvaček a podobně. Docela bych to ráda přečetla dole v komentářích. V tuhle chvíli děkuji, že jste se na tohle video podívali a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!